je zakázán, máte povolení. My jsme občanské fórum a jdeme na jednání s panem Adamcem. Tak vás poprosím, dejte si dvě auta tady co nejvíc na kraj a to třetí tamhle chodníku. Tady musí být volný průjezd pro vozidla vlády. Soudruzi, tohle s panem Havlem nebylo domluvený. Vy půjdete se mnou. Soudruh předseda vlády už čeká. Vy zůstanete tady. Delegaci občanského fóra vede Václav Havel. Budete-li trvat na jeho účasti, zmaříte historickou šanci. Nahoru se chodí po jednom nebo po dvou schodech. Vy chcete po osmi na jednou. Podle usnesení občanského fóra jednáme buď všichni, nebo nikdo. Jak chcete? Nechceme. Šimone, ona je to fakt možná historická chvíle. Jestli jsem jakýmsi problémem v jednání, tak já tam jít nemusím, že jo? No, jak myslíte, ale jestli se ukáže, že to bez Václava Havla nepůjde, tak se zvedáme a odcházíme. Kluci, běžte. Kde můžu počkat?